Ahoj, vítám vás u nového podcastu Real Madrid, Údera, dvojice Vlka a Práža. Ahoj, Vlko. Ahoj, Práža. Ahoj, a dneska jdem o Real Madrid, protože je to podcast o Real Madrid. Vítáme i Pepu, třeba po 19. Ahoj. Čau, čau. No, a Vlko, pojď nám říct, co budem si říkat. To bude velké překvapení pro těba teraz. No. Budeme se bavit o tom, co se udělalo v Real Madrid poslední týždeň, to znamená nějaký Nacho, nějaký Modrič, nějaký Kroos, nějaké finále Ligy majstrov a nějaký Koritnačak Mbappé. Takže to budou nějaké hlavné témy. S tím, že teda začínáme právě v finále Ligy majstrov. Pepa, taká rychlá otázka na teba, že kde si to sledoval a ako si to prežíval? Hele, tak klasicky s kamarádama v obýváku a bohužel se nebyl vždycky v Londýně, takže s kamarádama. A samozřejmě, když máš vedle sebe dva kamaráde, který faní Barceloně, tak je to ještě sladší vítězství, že jo? Takže ideální scénář. Ok, ideální scénář. Práže, já vím, kdy jsi to sledoval ty, ale tvoje nějaké pocity z toho zápasu, alebo z toho, co se udělalo? Jako, tak pocity, byli jsme v Dortmundu, že jo? Jsme to rozebírali jako v rozkecánu, ale no pocity z toho, tak jako přáli jsme to Dortmundu, že jo? Takže pocity byly takový, že vlastně škoda, že to nedopadlo, protože ten první poločas byl super a hodně mi to připomínalo finále z minulého roku, kdy Inter to tam bušil do City a nakonec vyhráli City. A tady to bylo taky dost podobný finále, kdy Dortmund první poločas bušil, ale od té doby, co dal Real gol, tak prostě bylo vidět, že ty týmy jsou jako úplně jako psychicky úplně jinde. Možná by to bylo něco jiného, kdyby Dortmund dal první gól, ale v momentě, kdy oni prohrávali, tak si prakticky nebyli schopní nahrát a od té doby už si nevytvořili vůbec, ale vůbec nic. No a tam, potom tam samozřejmě měli jeden ten gól z toho offsideu, což bylo super, ale jinak prakticky nic. A bylo vidět, že byli pro tom hrozně takový no nervózní. No. Mm-hmm. Ak si teda nějako prejdeme ten zápas, tak Dortmund mal teda, ako povedal Práža, v prvom polčase strašne veľa príležitostí. Dokonca som našiel štatistiku, že od roku 2013-14 nemal nikto v Lige majstrov, vo finále Ligy majstrov teda, XG za prvý polčas 1,68. To mal Dortmund a nedokázal z toho dať gól. Čiže to sú skoro dva góly, ktoré mali streliť a aj napriek tomu teda to nevyšlo. Mal tam šanci Adeyemi, ktorý šiel teda sám na brankára. Mal tam nejakú strelu Brandt. Mal tam tú tyčku Fulkrug s tým, že zrejme by to bol ale offside. Každopádne boli tam ešte nejaké ďalšie príležitosti. Gól z toho nepadol. Pepa, aké si mal ty vlastne pocity počas prvého polčasu, kde musíš, že ty, aspoň dúfam, nejako zhodnotiť, že fakt bol ten Dortmund lepším týmom? Tak jasne, musím priznať, že bol lepším. Ja som to říkal už pred zápasem kamarádovi, takže som sa docela bál, že Real podcení Dortmund, což si myslím, že sa za mňa první polčas 100% nejako stalo. I Rodrigo v rozhovoru před zápasem vlastně říkal, že nejtěžší soupeř byl jako City a že samozřejmě nesmí podcenit soupeře, takový ty klasický jako řeči před finále Ligy mistrů, který jako musí říct, ale vnitřně jsem cítil na tom týmu, že vlastně o tom jako mluví, jako kdyby to bylo jistý. Jo, že ten Dortmund prostě podcenili, byť prostě a ten Dortmund měl štěstí proti PSG a tak dále, tak jsem samozřejmě bylo jasný, že se kousnou a bylo to vidět na tom nasazení, že v podstatě i ta šance Adeyemiho, kde běžel sám, bylo vlastně vypuštění Rudigera té šance. Tím, jak jsem to viděl v televizi z opakovaných záběrů, tak tam je prostě vidět, že Rudiger to očividně jako vypustil, pouštěl to na golmana a vznikla z toho takováhle mela. Spoustu těch akcí vlastně bylo jako offsideových, ale stejně prostě to, že to Real takhle nechal dopustit, tak to byl velký průser. No a bylo i vidět, že Realu nechutná ta hra Dortmundu, jo? Že vlastně Dortmund hrál zataženě a vlastně Real nemohl hrát na breaky, což celou sezónu v podstatě Real takhle dominoval, že nechal na sebe soupeře nalézt a pak hrál hodně breakový situace, kde v podstatě to dost anulovalo jako kvality Viniho i Rodriga, no. Takže v tomhle byl poměrně jako pro Real dost problémový zápas s tím, že prostě jakýkoliv útok, který vedla Borussia, tak to bylo prostě 6 hráčů na 4, to je jako opravdu jako ty přečíslení Dortmundu byly jako smrtící, to jo. Luky, jako ty vnímáš to, že myslíš, že podcenil Real Madrid Dortmund? Ja, samozřejmě nevidíme do hlav hráčů, ale já si zase popravdě myslím, že ak to nepodceňovali proste hráči, tak minimálne v očiach fanúšikov Realu Madrid to asi bola taká povinná jazda. A to hovorím aj skrz to, že mám nejakých známych kamarátov, ktorí fandia Realu Madrid a oni do toho išli fakt, by som povedal,
veľmi sebavedomo, veľmi tak, že no, tak toto je jasná výhra. Ale samozrejme vyhrali, ale no. Jo, jasne. No jasne, no. Jakože fanoušek, každý fanoušek asi Reálu, po tom, co Reál jako tuhle sezonu předvádí, tak si říkal, že to bude jako naprosto jako v pohodě jízda. Samozřejmě je prostě nepocenit to, ale čekal jsem, že to bude jako hladký průběh. Ale bylo vidět, že v podstatě už od první minuty to nasazení Dortmundu, kdy prostě je vysoký pressing, a vraceli se v 11 lidech, ale útočili v dalších 6, že jsem nechápal, kde berou tu sílu, tu disciplínu toho fakt dobíhat Reál každý míč, nenechat ty vydechnout, teď Reál jako neměl klid na rozehrávku, nic, prostě to bylo něco, co jsem jako moc zápasů proti Reálu takhle nevěděl, kdo by hrál s takovým nasazením, že prostě Dortmund tam fakt jako nešel odehrát povinně finále, ale šel to jako vyhrát. Mě dobře napísal vlastně můj brat zprávu v nedělu po zápase, že kokos, chvíľku som aj pochyboval, že či vyhráme. Takže asi tak. Luky, ty si dosť často tak akože pochyboval o Borussii Dortmund, minimálne teda štvrťfinále, semifinále, že či to dajú, nedajú a tak ďalej a tak ďalej. Príjemné prekvapenie Borussia Dortmund, to čo si mal možnosť vidieť? Jo, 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 určite. Už jenom to, že sa tam dostali, tak je samozrejme ako fantastický, že jo, to je první vec. A i to odehrané finále bylo vysoce na to čekávání asi jako úplně všech. Jako ten první poločas byl fakt skvělej a ten druhý poločas, tam už bylo vidět samozřejmě, že Real jako byl, jednak byl lepší, prakticky druhý poločas už je do ničeho moc nepustili a potom gólu už to bylo úplně jasná jako záležitost. Že jo? Ale i tak určitě ze strany Dortmundu velice příjemné překvapení. Za mě to trochu se zabilo tím, že stáhl Adeyemiho. Mně přišlo, jak kdyby v tu chvíli úplně zmizela jako rychlost, víš, protože když jako neříkám, že Royce je špatný, ale já když už šel do na hřiště Royce, tak pro mě jako jsem počítal, že bude jako absolutní samozřejmost, že ze hřiště půjde dolů Brandt. A to, že šel dolů Adeyemi, tak jsem byl takový, že what the fuck, co to je, tyvo, jakože zrovna, že na Adeyemi, který jako vlastně jako jediný tam dokázal utíct a byl vlastně za mě asi nejnebezpečnější hráč, ne nejlepší, to byl za mě Hummels, ale nejvíc nebezpečný hráč Dortmundu, no. Takže samozřejmě to řešení těch finálních situací jako je druhá věc, ale prakticky od té doby měl Carvajal jako klidný život, no. Takže trošku i toho střídání toho Adeyemiho jsem si říkal, no, tak to zrovna jako nebylo úplně nejšťastnější. No. Na druhé straně náš Discord backstage, který nás teraz počúva live na Hero, tak vlastně jsou tu správné nějaké argumenty, že otázka, že ako na tom vlastně bol ještě fyzicky vůbec Adeyemi, protože fakt tam prostě lietal hore dole vlastně celý 65 alebo kolko minut, či už toho nemal i týpek dost, no. Ne, jako samozřejmě je to možný, že toho měl fyzicky dost, že jo, my jsme přece jenom na to koukali v Dortmundu na tom náměstí, takže tam nebylo to zas tak detailní, že zas tak detailně jsme jako to přece jenom neviděli, koukáš z nějaký dálky a tak, ale furt si stojím za tím, že když šel dolů Adeyemi, tak tam měl jít minimálně aspoň nějaký rychlostní typ hráče, no. Prostě dát tam Royce, který prostě jako se vší úctou k němu jako určitě neuteče nikomu, tak jako podle mě nebylo úplně nejšťastnější řešení v momentě, kdy se hrát na protiútoky. Jo, že v momentě, kdyby se hrál do zatažený obrany a Areal stál před vlastním vápnem a ty se dobýval, tak to úplně chápu a Mára je v tomhle výborný, ale zvlášť na ty protiútoky tam prostě bylo vidět, že tam chybí nějaký rychlostní hráč, protože tam jako chápu, že Sancho má hype, že udělá 16 driblingů za jeden zápas, z toho jich bylo 14 dozadu. Ale jako i v tom finále, víš, to prostě jako neudělal vůbec nic, neudělal jako jedinou kličku směrem dopředu. To je prakticky to, co jako jsem od něj jako i očekával. Že jo. Tam se možná ponukalo poslat Daniela Malena trošku skôr a ne až v tom závěre. Jo, určitě, jakože 100%, no, jako oživit. A jako jestli někdo měl jít dolů z těch dvou křídelníků, tak určitě Sancho, jako. Který za mě byl jako absolutně průměrný, nevytvořil vůbec nic. Prakticky byl takový, jaký ho znal z United. Prostě nahrával dozadu a čekal, co někdo udělá, no. Hele, Pepa, jako bys ty zhodnotil výkon? Ok, pojď. Jo. Jenom, že vlastně já jsem koukal už na vlastně PSG Borussia a vlastně ve chvíli, kdy přišel Royce, tak ta hra fakt jako ze strany Dortmundu za Sancha, myslím, že to je za Sancha, za Adeyemiho a ta hra fakt šla dolů
A přesně jsem to viděl i teď, když tam nastupoval Royce, tak jsem si říkal, hele, tak to je vlastně oddech pro Carvajala, protože přesně v té fázi, ve které on tam do hry šel, tak jsem přesně čekal, že buď půjde Phil Krik, který samozřejmě furt tam byl schopný jako větrat, anebo přesně Sancho, který už byl takovej, že přesně nic driblingu dozadu než dopředu. Ale Adeyemi mě furt teda upřímně přišel, jako, že by to zvládl. Jasně, trošku tam bylo vidět, že už jako mele z posledního, ale furt si myslím, že minimálně dalších 10-15 minut by dal. A furt jsi ve finále Ligy mistrů a myslím si, že kdyby ti tam přišel míč, tak to nevypustíš, že to prostě jako zvládne. Mm-hmm. Jako Carvajal vyrobil dost velké problémy, čo samozřejmě dá si očekávat. Keď prostě hráš na protiútoky a hráš proti Adeyemimu, jakože veľa rýchlejší borcov, neviem, či nájdeme vo svete. A ešte potom do toho samozrejme Carvajalov vek a tak ďalej a tak ďalej. No ale nakoniec teda Adeyemi šiel dole a Carvajalovi sa určite uľavilo a následne to potom plynulo aj k tomu gólu, ktorý vlastne teda Carvajal strelil hlavou na 1-0 po rohu Tonyho Kroosa. No a potom na 2-0 teda dával ešte Vinicius a bolo, dá sa povedať, definitívne po zápase. Nejaký hráč, ktorý by vás zaujal, ale možno aj Pepa, hlavne ty, Real Madrid, tak koho by si tak chcel vyzdvihnúť, čo týka finále Ligy majstrov? Hele, co týče finále, tak asi když pojmenu jedno hráče, tak je to za mňa Valverde, ktorý byl extrémne možná ako pro niektorý neviditeľný. Ale on byl právě ten, který tam několikrát zakřižoval Adeyemiho v nějakém náběhu. Extrémně presoval a vlastně řekl bych, neviděl jsem naběhaný kilometry, ale řekl bych, že z Realu mohl mít klidně nejvíc, jo, protože byl jeden z nejaktivnějších hráčů, který hrál extrémně jako vysoko pressing a zároveň častokrát byl mezi stoperama, kdy se prostě vracel za někoho, kdo se nevrátil, takže za mě je to asi takový jako tajemník Valverde. No. Mm-hmm. Luky, ty, mal by si někoho z Realu Madrid, koho by si chcel tak možno vyzdvihnout? Ja mám jedno také meno, ktoré teda Pepa nepovedal, že nebude to Valverde. Tak máš ty niekoho? Ja mám z Reálu Courtois. Yes, Courtois to je u mňa. Proste ten byl výborný. A potom, co se týče ze hry, s Valverdem dobrý point. A jinak asi, když mám brát ještě někoho dalšího, tak jako Vini hrál taky jako dobrý zápas. Ale prvý počas to odstavovali, ne? Akože tam byl, si moc neťukol. On ho úplně demoloval totiž Hummels, což byl za mě jako hráč zápasu úplně jednoznačně. Ten byl jako absolutně fantastický. Mm-hmm. Ale on ho demoloval, ale jako toho pravýho beka Dortmundu tam hrozně školil jako Viny. Ale to bylo vždycky tak, že on vyškolil toho pravýho beka a sestřelil ho Hummels. Mm-hmm. Někdy s faulem, někdy bez faulu, ale jakože ten byl neuvěřitelný. Jakože To je fakt masakra, absolutně nechápu, jak ten týpek nejede na euro, jakože to je pro mě po tomhle výkonu, je to pro mě totální šok. No. Na euro nejde právě ani Courtois, to je vlastně jméno, které jsem mal v repertoári a nachystané, protože nie, že by bylo šokom, že Courtois chytá vynikajúco, však prostě patří k nejlepším brankárom na světě, prostě před dvomi roky byl úplně že nejlepší na světě a dlhodobo do té špičky patří, do té top trojky. Ale vzhľadom na to, akú mal sezónu, akým zranením si prešiel a že vlastne v podstate v úvodzovkách jeho prvý zápas bolo finále Ligy majstrov, aj keď viem, že nebolo, ale proste prvý veľký zápas a chytáš finále Ligy majstrov po tak ťažkom zranení, tak človek má pochybnosti, že v akej sa vráti psychickej pohode, aká je tá zápasová prax a tak ďalej a on tam proste naskočil, vychytal tam tie šance, neurobil žiadnu chybu, čo je tiež dosť zásadné a fakt akože veľký rešpekt Courtoisovi za to, akože ako to odchytal a fakt akože klobúčik dole pre Courtoisa. Vlastne. Ale tak on má extrémní sebevědomí, protože ono se spekulovalo, že i když Lunin bude v pohodě, takže stejně bude chytat Courtois. On vesměs, že ho i chytal poslední ty 4 mistráky, kde měl nulu každý zápas a opravdu se spekulovalo nad tím, že i ve chvíli, kdyby Lunin byl v pohodě, takže stejně by chytal Courtois, takže podle mě to nebylo ani nějaký překvapení pro celý tým vlastně Reálu, protože se tak nějak se to rozprosakovalo, že i tak bude chytat Courtois v tom finále. Mm-hmm. Inak vo finále sa teda nejako definitívne s klubami rozlúčil, či už teda Tonda Kroos alebo Marco Reus. Tak Luky, ty nejaké slovíčka o Markovi Reusovi a potom Beba niečo o Kroosovi, to by sme tak mohli celkom hodiť. Tak ako ty si vnímal rozlúčku Marca Reusa, my sme to videli, že v Dortmunde ho milujú, fakt. Jo, úplně tam bylo vidět, že on nastupoval, tam celý náměstí začalo skandovat, začali tam mávat čálama, takže to jako moment, kdy nastupoval Mára, tak byl hezký. A já jsem mu to hrozně přál, aby
aby ať už dal gola, nebo aby to vyhrál, aby se nějakým způsobem na tom jako podílel a jako, jako má smůlu týpek, no, ale je to, je to prostě, je to takzvaný hráč lidu, Mára Reus, takže fanoušci ho milujou, vlastně nejenom fanoušci Dortmundu, ale přijde mi, že snad všichni fanoušci na světě, nebo že drtivá většina fanoušků prostě jeho miluje a je to jeden z těch hráčů, který vždycky vlastně budou vnímaný pozitivně. Takže... Ako by si zhodnotil jeho kariéru? Protože on tam vlastně vyhrál, myslím, ak teraz si to pozriem, vyhrál dvakrát německý pohár, trikrát německý superpohár, trikrát bol najlepším hráčom roka v Bundeslige, dvakrát bol najlepším německým hráčom roka, ale vlastne nikdy nevyhral žiadnu veľkú trofej a to je pre neho nejako príznačné, že buď teda to nevyhral, či už teda minulú sezónu, alebo XY ďalších sezón, alebo napríklad na ten turnaj s Německom nešiel práve kvôli tomu, že sa napríklad zranil. Tak ako by si úspešne, nie, tak úspešná určite kariéra, ale čo týka tej stránke trofejí? Ne, tak určitě jako, jako potenciál svůj nenaplnil, že jo, ale to primárně kvůli jako zraněním, no, to je jako ten jeho hlavní problém, že jo. Mě hrozně připomíná jeho kariéra, kariéru Rosického. Prostě dva fantastický fotbalisti, který prostě zničili zranění, no. Mm-hmm. A vyhráli toho o hodně míň, než jako si zasloužili oba dva. Ale napřík tomu mal často Marco Reus aj velmi dobré čísla. Já jsem tu například našel sezónu 19-20, jako 19 zápasov, 11 plus 6. Dokonca aj tej sezóny 21-22 ešte húkol proste 9+16, čo sú akože veľmi dobré čísla. Obecne víš, akože nikto podľa mňa nepochybuje o jeho kvalitách, o Reusovo. Stejne ako o Rosického kvalitách podľa mňa nikto nepochybuje. No jasné. Ale proste ako zranení sú součást sportu, no a i fotbalu a bohužel on na ne měl proste smůlu a ešte měl smůlu ako na ty trofeje, no, že proste prišiel do Dortmundu zrovna, když přestávali vyhrávať ty trofeje. A s Německem, prostě, když už to vyhráli, tak tam nebyl, no. Je to smůla prostě, no, protože je jako jednoznačně by tam byl Libby nebo zraněný, že jo. Tehdy na tak to je jasné. Tak to je jasné. A byl by jako člen základní sestavy, takže je to škoda, no, jakože samozřejmě jako všichni bychom mu to přáli a bylo by hezký, kdyby, jako i kvůli němu jsem hodně přál, aby bylo by fakt hezký, kdyby ta jako vlastně jediná velká trofej by byla v posledním zápase a bylo by to zrovna Liga mistrů, že jemu bych to hrozně přál, Márovi. Mm-hmm. Ale bohužel se to jako nepovedlo a dostal to druhý šéfis, Tonda. Aha, ako píše práve Gio na našom Discorde, tak je veľká škoda, že práve v tej sezóne 13-14 nešiel Marco Reus na tie majstrovstvá sveta do Brazílie. Tam mal fantastickú sezónu, ale vlastne zranil sa pred nimi a to bolo fakt devastačné. Môžeme, kľudne Pepa, ak chceš niečo k Markovi Reusovi, nejaká vetička 1-2 kľudne, ale potom kľudne môžu preklopiť práve na posledný zápas Tonyho Kroosa za Real Madrid. Vieme, že teda Tonda Kroos končí kariéru, tak... Tak ja si myslím, že k Markovi asi postaví. Úplne všechno, takže tam asi nemám co dodat. A k Kroosovi, hele, za mě asi největší obdiv patří na to, v jaký fázi tu kariéru ukončil. Že prostě opravdu... Myslím si, že strašně dneska už přežitek toho končit kariéru včas, že mně přijde, že dneska, ať je to Messi v Americe, ať je to Ronaldo v Saudské Arábii, je to prostě, že za mě škoda, že si že vlastně tu kariéru, já to na jednu stranu chápu, že si to nechtějí vzdát, super nabídky lákavý, na druhou stranu si myslím, že odejít na vrcholu je to jako nejtěžší a zároveň to nejhustější, co fotbalista může udělat na takovýhle úrovni, protože prostě v tu chvíli si myslím, že Kroos zapíše ještě víc do těch dějin a bude víc jako ikona, než aby končil. Takže bude střídající hráč nebo hráč někde v Saudské Arábii, tak si myslím, že tohle prostě bude takový to gesto, kdy každý ho bude mít prostě jako za boha už jen kvůli tomhle kroku. No a samozřejmě ten styl, jakým to ukončil ve chvíli, kdy vlastně vyhrál ligu mistrů a ještě vlastně jako tím stylem, že non-stop základní sestava, zároveň jako, hele, je to hráč, který vlastně vyhrál v podstatě, co se dalo, jak na té klubové, tak yes. i na té mezinárodní úrovni s tím Německem, což je prostě za mě jako úplně úlet, jakou kariéru on měl. A na druhou stranu si přesně myslím, že i už on to sám říkal, že vlastně jako ta motivace dál trénovat už tam tolik není, což potom po tolika trofejích, tolika úspěších, který máš, tak vlastně už není co víc. Jo, vlastně ve chvíli, kdy fakt mu chybí jen to mistrovství Evropy, což chápu, že jde dohnat ještě teďkon, držím mu palce, ale vlastně on vyhrál jinak úplně všechno a na jednu stranu i chápu, že už prostě ta motivace hrát dál další sezonu 7. ligu mistrů za Real
vyhrát jako je fajn, ale myslím si, že to už prostě není to, co proč by měl stávat z postele, no. Takže naprosto chápu a myslím si, že úplně jako nejlepší načasování, kdyby to šlo. Ok, souhlasíš s tím načasováním Krosa? Prostě končí v 34. Má brutální hype aktuálně. Hele, naprosto souhlasím. Jakože cením, že vypasil asi sám za sebou. ale ne, jakože jo, já taky jako jednoznačně, to je prostě jako, víš, když si vzpomeneš na hráči, který to ukončil jako fakt na vrcholu, tak koho si kdo tě napadne, tak za mě jenom Cantona a Zidane. To jsou dobré jména. Jako vlastně ani nevím, kdo další, jakoby, skončil fakt takhle jako na vrcholu. Jako já jsem předtím zmiňoval Iniestu, že jo, ale on odešel potom hrát právě do toho Japonska, ale jako z Barsi odešel totálně na vrcholu, ale přece jenom neskončil tu kariéru. Mm-hmm. Takže jako Cantona a Zidane jsou taky první dvě jména, které mi napadnou, že skončili fakt, že totálně jako na vrcholu. Dále je to velmi těžké. A paradoxně oba dva asi Francouzi, že jo. Mhm. Ale a Puyol, tak já si teďka nepamatuju moc, jak Puyol jako úplně přesně končil. Končil v Barceloně, už nikam jako dál nešel. Filip Lám je dobré jméno. Jo, on možno skončil až aj předčasně, bych som povedal. Jo, totálno. Aha. Jo, Fila je taky dobrý jméno, no. Aha. Takže jako pár těch hráčů bude, ale souhlasím s tím, že jako ještě to ukončit tímhle stylem, že vyhraješ ligu a vyhraješ i ligu mistrů, to je prostě neuvěřitelné. A domáce euro před tebou. No jasně, ale víš, že vím si, že poslední tvůj ligovej zápas klubovej si vyhrál ligovej titul. Poslední tvůj zápas lize mistrů si vyhrál ligu mistrů. To je prostě brutální. A já bych hrozně přál Němcům, aby vyhráli to euro. Takže nepraješ to Ronaldovi, že by vyhrál druhé mistrovství Evropy. To je zásadné. Dobře, kdybych měl úplně komu, tak jakože spíš bych to přál Ronaldovi, ale jakože nebýt jako dobrý. Když dám na stranu Žaroncek, tak bych to přál hrozně jako Krosovi, no. A počkat, si mám to, že Kros dával vlastně Ačko na vítězný gól, že? Na ten jako první gól vlastně z rohu dával Ačko. No jasně, yes, no to je taky prostě jako ikonický úplně, že on měl ty rohy vždycky jako fantastický, takže jdou obecně standardky a škoda, že jako ve finále, když už to bylo 2-0, tak škoda, že mu tam nepadl ten přímák na 3-0, no. On už by to stejně nic neřešilo a bylo by to hezčí. Nech pamětaj, když si za kolko přišel Toni Kroos do Realu Madrid? 25 milionů, to je neuvěřitelný styl. Já si to pamatuju, no, ale jinak to jsme říkali, to si pamatuju, už v době, kdy on přestoupil, jsme říkali, že to byl brutální styl, že to je jako neuvěřitelná cena. On šel tehdy, ale ještě součástí výměnou byl Xabi Alonso. A to bylo, v tu dobu byl asi 34 Xabi Alonsovi, takže jako i tak pecka. Fakt? Tak to si nepamatuju, já mám pocit, že to bylo jenom 25 a že Xabi šel taky za něco. Jako. Součástí tým byl Xabi Alonso právě, ale v tu chvíli vlastně jako Xabi už fakt jako byl na konci kariéry a Kroos byl vlastně v plný palbě, že jo. Ako Xabi tam šel v tom roku 2014 za 9 milionů uvádza Transfer Market, ale mohla to být jakási nějaká dohoda, že... Jo, ale byl to nějak součástí výměny. Může být. Jako zahrnutý v tom, to vlastně bylo jako... Každopádně, keď to dáme... To vůbec nepamatuju teda, ale ani já popravdě, ale je to v tých istých rokoch, čiže nejaká dohoda tam zrejme bola, však nie je náhoda, že jeden ti príde a druhý ti odíde. Každopádne neuveriteľný styl zo strany Realu Madrid. A mne to inak nedá, už keď tu máme toho... No ešte sorry, že do toho skáču, ale víš, proč odešiel z toho Bayernu? Nebo víte, proč odešiel z Bayernu? Ja si to nepamätám už. Nechtěli mu dát víc peněz. Jakože to byl důvod, proč on došel z Bayernu, protože on si žádal o stejný prachy, teď nevím jako kdo, ale v tu dobu tam byli nějaký noví hráči, on vlastně chtěl stejný prachy, jako mají nějaký jiný hráči a někdo z vedení Bayernu, nevím kdo, tak řekl, že není jakože world class hráč a že si nezaslouží takovýhle peníze. Mm-hmm. A měl potom rok do konce kontraktu a proto ho prodali do Realu. Tak on tam totiž žil. Což je jako halus. On tam vlastně to je jako halus. A já nevím už, kdo to řekl, ale určitě, to, jako, jestli někdo googlíte teďka, tak to 100% najdete i přímo, kdo to řekl. Tak on byl totiž ale... Schweinsteiger. On tam byl Bastian Schweinsteiger a vlastně byl jako v jeho stínu, že jo? To byl takový Bčko na té střední záloze, vlastně byl Kroos a myslím si, že tam přesně moc jako nekalkulovali s tím, že by z něho mohlo vyrůst to, co z něj vyrostlo. No.
Celkom ale je to, je to halus, jo, že prostě jako, že někdo toto, a divím se, že to víc nevytahuje, zvlášť teďka, když končí kariéru a má takovou kariéru, jakou má, tak se divím, že to jako víc jako nevytahuje tohle, no. Ale jako klidně, klidně v chatu, jestli někdo googlíte, tak když tak hoďte, hoďte potom klidně tu citaci přímou. Že to byl Uli Enes, hoši píšu. Abych se nedělal, ten je mimo od začátku, takže se nedělal. A údajně teda ten plat chcel mať rovnaký ako GC, ktorý vtedy prichádzal ako veľká hviezda. Tak je to možný. No, ja viem, že niekto nový, ale nevedel som kdo. No. Tak GC by vychádzal 2014, to bolo vlastne 2013-14, tak to myslím, to bolo práve potom v finále Ligy majstrov, myslím, že tedy tam prichádzal nejako ten GC do toho Bayernu, takže asi by to nejako dávalo zmysel, že chcel rovnaký plat ako GC, ktorý tam už teda bol, sorry, GC prestupoval po sezóne 12-13. Tak aby sme to mali. Každopádne, Pepa, ja som si pre teba pripravil takú jednu hru, kedy máš si vždycky vyberať z dvoch hráčov a musíš si vybrať jedného. OK. Tak to ma celkom akože zaujíma, že ako rozdelíš tieto legendy. Takže ideme na to. Tak Kroos alebo Modrič? Modrič. Modrič alebo Zidane? Modrič. Modrič alebo Ramos? Ramos. Ramos alebo Casillas? Ramos. Ramos alebo Benzema? Ramos. Ramos alebo Di Stefano? Ramos. Ramos alebo Puskás? Ferenc. No asi Ferenc. Puskás. Ferenc, Puskás alebo Ronaldo? Cristiano? Cristiano. Yes. Ale Modrič, Zidane, to som... Nie si Pražo prekvapený? Záleží, ako, jak to hodnotíš, no, akože... Jako ja vlastne neviem, ja som nebol tázaný, takže ja sa nebudu vyjadrovať. Chceš zdať ty? Sám ako neviem. Chceš vysvetlení? Prosím? Chceš vysvetlení? No, klidne řekni. No, klidne poď, no. To sa mňa zajímá. Ja sa Modriče dílam ako globálne. A to je možná práve ono, že ve spoustě očích už Modrič je přesně takový ten vysloužilej, protože už přesně už je to střídající hráč Reálu, a to si myslím, že je právě ono, že neodešel na tom vrcholu. Ale jako když si vezmu, jak on je schopný s průměrným Chorvatskem dělat takové věci, které dělá, tak už jen tohle za mě prostě jako neskutečný. Že z vlastně odsuzovaného hráče v Reálu v roce 2012, kdy Mourinho dostával totální bídu, že ho přived, tak se dokázal vypracovat v to, co je. Vyhrál zlatý míč jako záložník v éře Ronalda Messiho. To si myslím, že to jsou jako všechno mety, který nezvládnou ani Iniesta, ani De Bruyne, ani Xavi a on jo. Takže tohle jsou a vlastně udržet se v Reálu takhle dlouho na takovýhle úrovni a vlastně i letos dokázal být v zápasech jako střídecí hráč zlomovej, tak proto za mě i to, co dokazuje s tou reprezentací, tak proto Modrič. Jo, tak je to každého rozhodnutě. Právě ty se tomu nějak vyhýbal, tak čo, chceš si to zkusit? Klidně můžeme, jako jestli chceš, tak klidně jako můžeme, jenom nevím, jestli bude dávat smysl, víš, dávat stejný rilsko jako na stejný hráče, víš. Ok, já ti dám nějaké jiné potom, mám tu ještě připravené nějaké další jména, tak klidně okay, potom když vyměníš hráče, tak klidně ať toto. Jo, jo, tak teda z těch stejný hráčů už nemá velmi smysl měnit, tak to jsem vybral těch nejlepších, kteří byli kedysi, alebo jsou stále v Reále Madrid, tak tam už samozřejmě to je nejako, už nebudeme to meniť. Každopádne, ešte tam takú jednu tému a pôjdeme práve potom na toho Mbappého, aby sme to nejako uzavreli. A tá téma je všeobecne nejako Real Madrid a vlastne ich dominancia. 10 rokov, 6 titulov v Lige majstrov. To je fakt totálny úlet, takéto niečo asi nenájdeme. Ak sa teraz nemýlim, tak za týchto 10 rokov vyhral vlastne Real Madrid rovnaký počet titulov v Lige majstrov ako Barca alebo AC Milano za celú históriu. Myslím, že oni majú po 6, ak sa nemýlim. Čo je fakt totálny nezmysel. Tak Pepa, aké je to byť v posledných 10 rokoch vlastne fanúšikom Realu Madrid? Pretože to je akože skoro každý druhý rok máte Ligu majstrov. Myslím tam aj tri v rade. Videl som statistiku, že druhej na svete, kto má najvíc trofejí Ligy majstrov, je Carlo Ancelotti a pak tretí AC Milan, myslím, že. Sám Karlo má vlastně víc než zbytek týmu na světě, to je jako úlet, no. Hele, no je to skvělý, že jo, tak jako užíváš si tu éru, protože v podstatě odešel Ronaldo a vlastně jako Real jede furt dál,
Já jsem i rád za to, jakože, hele, já si myslím, že hlavní jako strůjce tohohle všeho je prostě Perez, protože to, co dokázal s Realem z něho vytvořit, jaký hráče přived, jak je na tom Real finančně, byť je v La Lize, kde jsou finančně neúplně ideální podmínky pro kluby, a zároveň co udělal se stadionem, jak ten stadion vypadá, jaký má využití, prostě celkově to, co jako vybudoval v Realu Perez, to si myslím, že je prostě úlet, a to si myslím, že je hlavně ten důvod, proč i Realu se takhle daří po všech směrech, protože prostě v Realu je jako skvělá atmosféra, je tam respektující trenér, který prostě má hlavní slovo, což jsou takové ty věci, které v Realu dřív nebyly, prostě přišly posily. A trochu mě to připomínalo dřív Real PSG, a teď mi prostě přijde, že, ta, že, to je tak, že teďko je Real taková ta Barcelona v roce 2008-10, kdy to bylo prostě postrach celého světa. Inak budeme Florentina Perez a práve rozoberať na Hero, pretože my často rozoberáme, že ako tie týmy budú vyzerať, keď odíde nejaký tréner, a mám tu takú špekulatívnu tému, že ako bude vyzerať Real Madrid, keď Florentino Perez skončí, pretože skutočne to, čo on vystrája posledné roky, tak to je fakt neuveriteľné. Samozrejme aj on tam mal nejaké proste mínusy a tak ďalej, ale skutočne on teraz ide po hráčoch, ktorých chce, neprepláca tých hráčov, proste vyberá obrovské mená, vybral brutálneho manažera, ktorý bol už, dá sa povedať, na nejakom svojom páde, však Gio by vedel rozprávať, ako sa Ancelotti mu v úvodzovkách darilo v Neapole, potom už bol v Evertone dokonca Ancelotti, hej, a pozrieme sa na to, ono vytiahol späť a ty koksa, to bola neuveriteľná trefa do čierneho. Tak Luky, môžeme tak trošku premostiť k tomu Ancelottimu? Tak ako ty vnímaš to jeho angažma, to druhé angažma. Ja si pamätám, že pre nás to bol totálny šok, keď prichádzal Ancelotti z Evertonu, asi pre každého. Nakoniec sa to asi vyplatilo, nie? Jo, a ja som dlouhodobě Ancelottiho ako fanoušek. Jakože i v té době, kdy přicházel z toho Evertonu, tak jakoby to nejsem si úplně na 100% jistý, já mám pocit, že jsme se v tom podcastu zrovna zhodli, že ty jsi říkal, že to je úplně mimo, a já jsem mu právě jakože docela věřil dost, přestože přicházel z toho Evertonu, ale už je to dlouho, takže to by maximálně nějaký historik, třeba pivník, si musel pustit starší podcast. Yes. Ale jakože já jsem Ancelottiho jako velký v tomhle jako fanoušek, no, jakože samozřejmě herně to není ono, ale prostě Ancelotti patří do Realu Madrid, protože on prostě reálně umí vyhrávat, jakože on není takticky nějak jakože nejlepší, nebo že by si úplně padal na zadek z toho, jak Real hraje, on prostě jenom vyhrává. Ale ve finále to je to, co se počítá. Víš, ty tady můžeš hrát hezky, víš, dávat tam trůhelníky jak Arteta s Klopem, ale ve finále to, co se počítá, jsou prostě trofé. No jasně. Těch má Ancelotti jako... Sekem titulou v Lize mistrů. To je jako masakr. Jakože ta statistika, že trofé v Lize mistrů, že Real Madrid, Ancelotti a pak AC Milan, to je masakr. To je jakože... To je prostě neuvěřitelný, no. Sľubil som ti nejakú hru, tak ti ju teraz práve dám a poviem ti rovno, že tam bude Ancelotti. Mourinho alebo Arteta? Berem to za svoju kariéru? Ber to ako chceš. Ber to ako chceš. Dobrý, Mourinho. Mourinho alebo Zidane? Mourinho. Mourinho alebo Klopp? Mourinho. Mourinho alebo Sir Alex? Ne. Ne, to Sir Alex. Sir Alex alebo Ancelotti? Ferguson. Ferguson alebo Guardiola? Guardiola. Toto je fanúšik Manchester United. Toto je fanúšik Manchester United. Guardiola, ať už by jakoby byl kdekoliv, tak Guardiola vždycky bude číslo jedna, ať by šel proti komukoliv, kdykoliv, to je prostě jakože... Já vím, já jsem vedel tvoju odpověď. Pepa, ako ty vysoko by si radil Ancelottiho a ako sa vlastne pozeráš na to jeho druhé angažma v Reále Madrid? Ale tak Ancelottiho hodne vysoko, pretože som zažil v Reálu docela dosť trenérů a on je za mňa jeden z mála hráčů, toho trenéru, ktorý umí vytáhnout mladý hráče. Takže vlastne pod ním rozkvetli hráči typu Vinny, Rodrigo, že až on im dával šance, jak pracuje s těma mladýma hráčema, hlavne je skvělý vidieť na Reálu to, že i ty hráči, ktorí nehrajou, tak mají strašnou motivaci za Reálu bejt a za Reál hrát. Což se třeba pod Zidanem vůbec nedělo, kde prostě hráči tam nechtěli bejt, když jsou v Realu, tak tam nechtěli bejt, když vyhrávali, tak tam nechtěli bejt, když prostě nehráli, což je jako atmosféra, kterou dokážou dělat Ancelotti,
že i hráč, který odehraje pár jednotek, desítek minut za sezonu, je prostě nadšený, šťastný. Že Lunin je vlastně šťastný, že nechytal finále, ale že ho prostě Real vyhrál. To jsou ty momenty, kde jako přesně jak říkal Prážan, Ancelotti není takticky úplně nejvyspělejší trenér na světě, ale za mě to odvádí, jako, odvádí skvělou práci na, v práci jako s psychologií těch hráčů a s jejich s kontaktem jako s nima. Takže já ho řadím jako hodně vysoko, určitě přesně ne nad Guardiolu a podobně, ale myslím si, že třeba top 3, nevím jestli, nechci říct jako historicky, ale myslím si, že jako v takový ty jako novodobý éře na 20. století si myslím, že patří mezi top 3 jako určitě. To by tak nedá, že keď patrí medzi top 3, tak ak povieme, že top 4 je Klopp, Ferguson, Ancelotti, Guardiola, tak pred kým z tej, pred koho by si ho dal z tejto štvorice? Asi před Kloppa. Mm-hmm. A to z toho důvodu, a to já souhlasím, to já určitě taky, jako. Jo. Já bych ho určitě dal taky jako před Kloppa teda. Jakože samozřejmě Klopp sympatiák všechno, ale kámo, ten týpek vyhrál 7x Ligu mistrů. Klopp vyhrál jednou Premier League. Jakože, chápeš, Ranieri má jedna. Jakože já chápu, že to bylo těžký, že to bylo proti prostě City a tak. A vím, že má taky jako Ligu mistrů, jo. Ale podle mě jakože, co se týče jako úspěchů, tak jako to je jako crazy u toho Ancelottiho, no. Mm-hmm. Ale jak se mi páči, jako Pepa vyzdvihl právě tu prácu. Napríklad s tým Viniciusom. My sme to už fakt rozoberali, keď Vinicius začal neuveriteľne páliť, že akú úlohu má práve v tom Ancelotti. On sa o tom aj Ancelotti viackrát vyjadroval a ja som práve videl dneska také rôzne videá o tom, že ako Vinicius hral nejakú hru ako keby na PlayStation a nešlo mu to, všetci ho tam proste porážali a že potom prišiel Ancelotti, začali spolu trénovať a že to dopadlo až tak teda, že Vinicius je aktuálne najväčším adeptom na zisk zlaté lopty. To je proste tak. K tomu ale budeme potom ešte sa nejako baviť, ale poďme ešte na toho Mbappého. Máme tu nejakých 15 minút. Je to pre nás čerstvá správa. Vlastne možno pred hodinou a pol to bolo oficiálne potvrdené stránkami Realu Madrid. Samozrejme, už dlho vieme, že sa to stane. Fabrizio Romano vlastne už po finále Ligy majstrov nás tým zásoboval. A vlastne už pol roka vieme, že sa to už teraz konečne fakt stane po tých dlhých rokoch. Ale predsa len pre niektorých fánočkov je také, že no konečne a fakt, že už nás nič neprekvapí, neprekvapí nás nejaká šialená ponuka z PSG, nejaký rozhovor s Macronom, proste nič nás neprekvapí. Fakt teda Mbappé už je oficiálne hráčom Realu Madrid, tak Pepa, ako to hodnotíš, aké máš z toho pocity? Neviem, asi to už nikoho neprekvapí, každý s tým ráta, ale predsa len je to oficiálne. No ale po těch letech už ani nevím, co k tomu říct. Přesně už to není ten moment překvapení tím, jak se to už řešilo teď dlouho a už to bylo vlastně víceméně fakt jistý, ale jak říkáš, je tam ten doťuk, takže pro fanouška Realu si myslím, že velká úleva po tom, co se stalo 2 roky zpátky, tak prostě dokud to nebylo oficiální, tak tam furt byly ty vrtulky, že se může něco udělat. Ale teď jako teď prostě skvělý pocit. Já trošku tomu, jako nechci se mi tomu věřit a chci strašně vidět Real prostě příští rok, jak to bude v té nabitý mladý sestavě, kterou Real prostě má, jak to bude všechno fungovat, protože myslím si, že to může být jako fakt neskutečný a to, jestli měl někde Real problém, tak to byl prostě hrot. A myslím si, že to bude mega zajímavý útok Vinicius, Rodrigo a Mbappé a pod nima Jude. Takže těším se na to jako mega a myslím si, že i Mbappé, na Mbappé je vidět i v rozhovorech, který teď dával, že se na to jako mega těší a že to přesně pro něj je výzva. A zároveň i trošku přiznal, že lituje toho nepřestupu 2 roky zpátky. Takže jsem rád, že je tam, kde má být, na správném místě. A teď to už, děj se bude boží. Mm-hmm. Máš například nějaké, že, lebo některý fanoušky mu to neustále prostě vyčítají, že s vámi vydrbal ty 3 roky, že už tam neprestúpil skôr a tak. Tak ako to je u teba, že musí si ťa získať, alebo prostě od prvého dňa, od toho prvého momentu, od dneška už si prostě jeho největší fanoušik. Aký máš momentálně vzťah k tomu Mbappému? Hele, křivdu jako necítím a hlavně je to o tom, že kdyby to byl hráč, který mu je 28 a rozhodl se, že nepřijde, tak bych asi byl naštvaný. Ale tím, že i Perez dával vyjádření, že vlastně po tom, co nepřestupu Mbappého, že to nebylo z jeho hlavy a i on sám teď 2 týdny zpátky v rozhodu přiznal, že vlastně ten nepřestup, že ho vlastně jako nepřímo lituje a že tehdy tam prostě hrál roli ten Katar a to, že i prezident Macron ho přesvědčoval, aby zůstal v Paříži, volal mu ten emír, šejk vlastně ten emír, aby zůstal, tak všechny tyhle ty věci, ten tlak, který na 20-letýho mladíka byl extrémní, že jo, že vlastně vůdce Francie, teď budeš svoji zemi reprezentovat,
a teda, bylo tam prostě spoustu proměnných, plus Prej do toho tlačila i Mape Hordina, aby prostě zůstal vysoký peníze a tak dále, tak si myslím, že prostě pro tak mladého hráče to bylo strašně těžké rozhodnutí, ano, ne, a myslím si, že spoustu lidí slyšel větu, hele, na Real máš ještě čas, je ti 20, takže nikam nemusíš spěchat. Takže myslím si, že on sám teď zpětně dost politoval toho, že třeba nešel předtím, že už pár trofejí navíc mohl mít, ale myslím si, že o to větší hype a o to větší chtíč teď bude chtít se v Reálu ukázat a vyhrát s ním nějaký trofej, takže vlastně já jsem vlastně jako v pohodě, úplně v pohodě. Mm-hmm. Luky, máme to teda oficiálne, my už o tom samozrejme dlho hovoríme ako hotové veci, každopádne je to odklepnuté, tak nejaká tvoja reakcia, krátka. Jo, asi žiadna, akože proste se to stalo, ja som s tým absolútne ako počítal, že ja už to beru ako hotovú vec, ako už delší dobu, ale samozrejme, ako jak řekal Pepa, proste je to odklepnutý, už nepřijde žiadny překvapení, žiadny šok a prostě je to, co jsme všichni očekávali, to, co, s čím jsme všichni počítali. O tom se i hráči jako zmiňovali. Já se pamatuju, když se ptali Konatého na spojení Mbappé a Liverpool, tak on říkal, že všichni víme, kde Mbappé skončí. Mm-hmm. A podle mě to je takový jako hezký zdokumentování celé situace. Všichni jsme věděli, že půjde do Reálu, teď v Reálu je. Já jakože teď z toho nemám žádnou emoci. Mega se těším, až začne nová sezona a jako určitě se budu koukat na Reál, no? Protože mě to mega zajímá, jsem na to zvědavej. No a těším se na to, jakože fakt jsem na to zvědavej, fakt se na to těším, bude zajímavý, co bude s pozicí Bellinghama, samozřejmě přijde i Endrick, že jo, teďka nově, ale ten je samozřejmě mladý, takže očekávám, že ten bude chodit z lavičky, ale víš, že jestli bude hrát Rodrigo v základu a Mbappé v útoku, nebo bude hrát Mbappé zprava a Bellingham zůstane na pozici falešný devítky, nebo se to bude točit, no fakt jsem na to mega zvědavej, těším se na to. A myslím si, že pro fanoušky Reálu je velmi zářná budoucnost a momentálně s příchodem Mbappého má za mě Reál nejlepší kádr na světě, co se týče na papíru. Otázka je, jak to bude v realitě, ale jakože na papíru mají za mě po dlouhý době nejlepší kádr na světě. Oni to vyhráli i s tím, když neměli nejlepší kádr, tak to prostě vyhrávali, ale za mě teďka mají jakože fakt nabitej tým jako prase. Mm-hmm. Čo vravíš na tu možnost, kterou načrtl nějako Pepa? Rodrigo zprava, Mbappé na hrotě, zleva Vinicius a Bellingham pod nimi? Jo, to si myslím, že tak jakoby i bude pravděpodobně. Akorát otázka, jestli to bude Belly pod nima, nebo bude Belly s Valverdem a za nima, jestli to bude 4-3-3 nebo 4-2-3-1, to už je asi jedno. Jo, mm-hmm. Víš, jestli to bude pod nima, ale myslím si, že jako podle mě jsou dvě varianty. Jedna varianta je, že zůstane Belly na falešný devíce a Mbappé bude hrát zprava, to znamená, že Rodrigo bude střídat. A nebo druhá varianta je, že se Belly stáhne víc na pozici Krose a bude víc tvořit zloubky. A jsem zvědavý, jaká z těch variant to bude. Myslím si, že zatím to neví ani Ancelotti a že to je něco, co se bude první polovinu sezóny nějakým způsobem testovat a zkoušet, jak to vlastně, jaký varianty fungují víc, jaký líp. A jaký to je. Ale je to jakože mega se na to těším, je to mega zajímavý, je to jakože. No prostě mám, jako, že mám reálně z toho samotného přístupu, ne, ale těším, protože už jsem to čekal, ale fakt se těším na to, až se bude hrát. A jsem hrozně zvědavý i na Endricka, že jo. Který samozřejmě nebude hrát tak jako úplně pravidelně, ale těším se na něj, jsem zvědavý, jaký bude v porovnání s Vinem, jaký bude v porovnání s Rodrigem, nebo a tak, no. Pepa, je to tvoje nějaké přání, že prostě Rodrigo na pravom, Mbappé na hrotě, Viní zleva, Bellingham pod nimi? Alebo tam máš aj nějaké také jiné varianty, které by se ti páčily? Ptáš se mě? Jo. Okay. Já si myslím, no takhle, on to možná není moje přání, ale tím, že sleduju Real prostě furt, tak i vidím, že někdy v únoru bylo jistý, teď se to prosáklo, že vlastně někdy v únoru Mbappé se dohodl s Realem a zhruba v ten čas začal Bellingham hrát o dost hlouběji v poli, než do té doby. A já si upřímně myslím, že to bylo právě to, že i Ancelotti sám testoval Bellinghama trochu víc staženýho, zároveň a si myslím, že odchodem Krose se nebude řešit příchod nového středního záložníka, ale vlastně bude se to kompenzovat tím, že Bellingham bude hrát víc staženě a bude hrát přesně ve 4-3-3 toho středňáka, anebo 4-2-3-1 bude hrát toho ofenzivního hráče pod hroťákem a myslím si, že ten hrot bude on všeobecně jako útok Reálu strašně mění pozice, takže já si ani nechci, možná na papíře Mbappé bude startovat na hrotu, ale ono vlastně reálně v zápase to potom funguje tak, že dost často vidíme Viniciuse na hrotu, Mbappé ho zleva, Rodriga zprava, bude se to vlastně neustále točit, takže papírově možná Mbappé bude hrát na hrotu,
ale reálně in-game si myslím, že se to stejně bude tak často točit, že v podstatě jako to bude jedno, kde prostě v útoku mape bude hrát a Bellingham bude za mě ten staženější a myslím si, že tohle to je ta varianta A, kterou Ancelotti bude zkoušet. Mm-hmm. Byl tu načrtnutý ještě Endrick, tak ako očakáváš jeho vývoj alebo jeho nasadzovanie, pretože my sme to už s Prážom dosť rozoberali, tak teraz ma zaujíma hlavne teda tvoje názory, tak aké očakávaš využívanie Endricka? A neustále sa mimochodom hovorí o tom, že teda aj Arda Guler, aj Rodrigo majú teda ostať, plus je tam ešte práve ten Endrick. Arda Guler a Endrick. Jo, Arda Guler, Endrick majú ostať, plus je tam ešte teda Rodrigo, je tam ešte Brahim samozrejme, tak ako očakávaš využívanie práve tých troch hráčov, alebo no, môžeme aj toho Brahima tam zahrnúť? Jo, a on tam je Žozalu, ktorý asi pravdepodobne bude podepsaný, takže Žozalu bude podepsaný, najnovšie správy samozrejme, tak... Ale tak já si myslím, že ten je úplne v pohode s tým a ten chápe svoji roli. Ale ja si myslím, že Rodrigo prý údajne odmítl nabídku City, a jak Real, tak i sám Rodrigo. A já si myslím, že Rodrigo si jako věří. Já si myslím, že pokud Rodrigo bude mít svoji formu, kterou měl v první polovině sezóny, tak jako ten borec v tu chvíli byl prostě lepší než Viny. Takže tam otázku, jakou bude mít Rodrigo jako formu zrovna aktuálně. A myslím si, že naopak tam bude ta zdravá konkurence toho, že nebude mít nikdo místo jistý. A Arda s Endrickem, hele, myslím si, že samozřejmě těch minut budou mít míň. Ale budou asi cestou toho, jako to bylo teď, že prostě ty hráče tam budou chtít vytěžovat, nějakým způsobem kooperovat, točit. Těch zápasů přece jenom Real bude hrát fakt jako velký kvanta, mistrovství světa klubů navíc ještě, takže těch zápasů fakt bude moc a myslím si, že ty hráče budou mít svý zápasy. Jo, já nemyslím si, že prostě dokáže Mape Rodrigo Vinicius zvládnout 70 nebo 50 zápasů za rok, ale že prostě tam to střídání bude probíhat a myslím si, že to bude fungovat jako v pohodě. Karlo s těma hráči přesně umí mluvit, umí to vysvětlit. Trošku se bojím jako Brahima, protože si myslím, že ten hráč, který ve chvíli, kdy se těmhle mladým klukům bude dařit, tak Brahim bude ten, který bude trochu odepisovaný, byť je to strašně kvalitní hráč a ve většině klubech by hrál stabilně základ, tak si myslím, že ten na to trochu doplatí. No. Mm-hmm. Samozřejmě zápasů bude vela, treba ale povedať, že aj Vini a Mbappé budú hrať prostě skoro vždycky, alebo prostě to nie sú hráči, ktorí veľmi často striedajú, hlavne v tých kľúčových zápasoch, maximálne tak možno z nejakých taktických nejakých dôvodov v závere. Plus máme Guler, Endrick, to sú hráči, ktorí prostě majú obrovský potenciál, tak neobáva sa práve, že tá minútaž bude tak malá, že ten potenciál prostě nebude až tak naplňovaný, predsa len si Guler, si Endrick, stál si v prípade Endricka samozrejme veľké peniaze, tak nechceš veľmi segeť na lavičke, plus samozrejme je tam aj ten Rodrigo. Tak nemyslíš si, že je to až moc na ten Real Madrid? Hele, myslím si, že to je samozrejme trošku jako víc, je to fakt nabitý. Na druhou stranu si myslím, že pro ně je to nejlepší škola a furt je tam jako věkový rozdíl vlastně Endricka a Mapého je tak velký, že si úplně v pohodě myslím, že jako i když by si Endrick trošičku jako počkal, tak se může stát něco podobného jako třeba s Načem. Jo? Já samozřejmě uvidíme, jak se Endrick vybarví. Třeba se může stát, že za 3 roky vyhodí Mapého, což v tuhle chvíli je úplně nonsense, ale stát se to může, nebo Mapého posune doprava a on půjde na hrot a Rodrigo si sedne vlastně cokoliv. A ty kluci jsou vlastně dneska tak mladí, že už i ten odskok od těchto hráčů je třeba klidně jako 5-6 let, takže v podstatě se to ani nebojím, protože to už je zase jiná generace hráčů. A myslím si, že kdyby to bylo něco jako s Načem, že Načo taky prvních x let byl jako v podstatě ve stínu a pak svýho času zahrál prostě fakt jako stabilní jedenáctku. Takže já si myslím, že když budu mít trpělivost, fakt třeba 2-3 roky si klidně počkat na to hlavní místo v základní sestavě, což jim furt bude 21, tak si myslím, že je to úplně v pohodě. Luky, jaké očekáváš rozvíjání potenciálu těchto dvou hráčů? Protože vyhliadky... Jo, myslím si, že to bude podobný, jako to bylo vlastně v záloze, kde tam byl pomalejší jako nástup, ať už to bylo Valverde nebo Kamavinga, ale že postupně si ty hráči budou zapojovat. Nemyslím si, že to bude už v téhle sezóně, jako neříkám, že nebudou hrát, ale budou hrát prostě malinko. A očekávám, že po sezóně Brahim Díaz půjde pryč, jo, že ten dá jednu sezónu a půjde pryč, pokud jako vysloveně nevyhoří buď Arda nebo Endrick, tak a nepůjdou hostovat. Ale Mbappé? Tak, no, to určitě ne. Takže Brahim očekávám, že pokud nepůjde už teďka v létě, čemu bych se vůbec nedivil, tak díl jak rok v Realu už nevydrží. Mhm.
Takže to je nějaké moje očekávání a co se týče jako těch mladíků. Myslím si, že budu dostávat prostor, bude to sporadičtější a bude záležet na jejich výkonech. Pokud víš co, pokud prostě tam budou sázet góly, tak ty příležitosti budou dostávat přece jenom za těch hráčů. Pokud to bude fakt tak, že bude hrát trojce Rodri, Mbappé a Vini, tak těch příležitostí třeba pro Endrika zvlášť bude hrozně moc, protože on bude vlastně první volba na všechny tři posty. Jo, jako, jak ty si dobře říkal, víš, že Mbappé a Vini nebudou moc střídat, ale i kdyby byl první volba za Rodriga, tak je to super. Zatímco Ardu já vidím víc uprostřed hřiště, spíš pozice Bellinghama, Modriče, něco takového. A to je těž hráč, prostě Bellingham, který, no povedzme si upřímně, nestřídá. No jasně, pozici, neříkám, že a proto já ani neočekávám, že by měl Arda hrát 35 zápasů příští rok. A nepříklad to také, že trošku, ne že v případě Gullera, lebo ten stál mále peniaze, ale hlavně v případě Endrika, že neočekáváš tam skôr nějakou tlačenku skrz například Rodriga alebo dalších hráčů, protože jako to obrovský si... hype, obrovský talent, stál velké prachy. Jo. Já si myslím, že Endrik toho odehraje víc jak Arda v nový sezóně. Tak s tím rád tam já. Jo, jakože to si myslím, že tak bude. A on bude mít velkou výhodu, jako já Ardu moc nevidím na křídle, jako on to samozřejmě může změnit, já ho moc nevidím v té ofenzivní trojce, za mě Arda je desítka prostě, problém je, že Real na desítku nehraje. A, ale v tom případě si myslím, že je reálný ho přeučit na tu osmičku nebo osm a půlku. Takže ta pozice, samozřejmě je to těžký, protože víš, jako střídat zabili ho, to je prostě náročný život, že jo, ale no jasné. Seš prostě v Realu Madrid, že jo, nejsi v Arsenalu. Ale no, si mohl povedať Manchester United radšej, ale no, OK. Nebo Manchester United, to je jedno, jakože, ale obecně víš, že prostě kdyby si byl jakoby v nějakém jiném klubu, prostě Real víš, že jako ta konkurence, která je v tomhle Realu, ta není nikde, kámo, to není ani v City jako. To fakt není nikde. No na ofenzivních to, co Real místech určitě. Na ofenzivních místech, to, co bude mít jako Real příští rok, to fakt není nikde, to je jakože to je úplně šílený, no. Takže... A presne tam som chcel nejak ukončiť podcast, tu YouTube čas a pôjdeme na to Hero. Pepa, vy ste vlastne vyhrali Ligu majstrov, vyhrali ste Ligu aj bez Mbappého. Samozrejme s Mbappém ešte idú nejaké očakávania, dajme tomu vyššie, alebo sú väčšie. Tak čo môžeme my vlastne očakávať od Realu Madrid akože v ďalších rokoch? Keď proste už teraz bez toho Mbappého to získali, prichádza si najväčšia futbalová star v súčasnosti, to asi môžeme povedať, okej, niekto možno bude preferovať Haalanda alebo tak, ale ako prichádza Mbappé do tímu, ktorý vyhral Ligu majstrov, vyhral Ligu, dá sa povedať suverénnym spôsobom, tak ako, kam mierime a kde sú tie očakávania od tohto mužstva? Hele, ja som tohle trochu opatrnejší, pretože presne ako Real sice vyhral Ligu mistrov na druhou stranu, a přechod přes City byl hodně, hodně se štěstím a v lize to byla jako hodně špatná situace vlastně jako Barcelony ten no, poslední dobou, že jo. Takže já si myslím zase, že teď ta nová sezona ukáže, zase Barcelona za mě bude trochu silnější, než byla a myslím si, že hlavně bude zajímavý, jakým způsobem si Mbappé vlastně sedne se zbytkem týmu, jo. Vlastně Real nebude hrát takový, a už to dlouho jako nehrál, že takovýho toho typického hroťáka, což na druhou stranu do těch jako fakt velkých bloků, který ve španělské lize občas jsou, kdy jako Real hraje fakt jako na velkém vápně proti 11 ve vápně, tak ten čahun nahoře možná může trochu chybět. Takže já jsem na to fakt jako zvědavej, jak to bude probíhat a jak ty ega v té kabině se vlastně poperou. Protože když si vzpomenu na rok, já nevím, 20, kdy v Reálu bylo taky spoustu hvězd, tak ty ega se tam potom začaly trošku pobíjet. Tak a občas jsem to viděl v zápasech vlastně Vini Bellingham, kdy prostě když Vini nepřidal Bellinghamovi, tak se Bellingham docela dostekal a takovýhle věci, což samozřejmě v zápase je v zápalu boje. Nicméně budu se na to zajímavý, jestli to Ancelotti dokáže prostě ukočírovat ten ty velký ega, který tam teďkom v tuto chvíli jsou, což z toho mám trošičku obavu, takže jsem na tohle zvědavý, jak to tam prostě zvládne Ancelotti ukočírovat. Luky, nemáš obavy, že napríklad sa bude opakovať ten scenár MSN z PSG, že proste áno, viem, že Vinicius, Mbappé a dajme tomu Bellingham, ak tam máme urobiť nejakú trojicu, tak nie sú možno menami ešte tak vysoko ako vtedajšie MSN, ale vieme, že to bolo neúspešné, ako dobre, vyhral sa titul, ale dvakrát sa vypadlo v 8 finále Ligy majstrov. Treba myslieť aj na toto, že to okamžite nemusí znamenať úspech, alebo si presvedčený, že proste to budú úspechy jak prása. Jakože
jednak si jako myslím, že ten Real bude úspěšný. To neznamená, že musí nutně vyhrát Ligu mistrů, to prostě jako si ty posledních 6 let jsou brutální jako prase a vyhráli to jednou. Jo, takže ty můžeš být totálně jako libovej a nemusíš tu Ligu mistrů vyhrát, že jo. Nebo můžeš ji vyhrát jako míňkrát, ale myslím si, že... Alebo nemusíš být, úplně libovej a vyhráš už 6x za 10 rokov. Nebo. Ale jakože víš, že... Já si myslím, že velký rozdíl mezi tím, co bylo v Paříži, kde byl Mbappé, Messi a Neymar, tak rozdíl byl ten, že prostě Neymar ani Messi absolutně nebrání, jako zvlášť jako Messi. Ten jakože nic proti Leovi, ale na místě je fantastický, ale bez míče on jakože fakt chodí. Jo, a ty si vem, že máš vpravo Messiho nebo Rodriga, což na míči je obrovský rozdíl, protože Messi je král. Ale bez míče Rodrigo ti tam bude lítat jako prase. A na levý straně máš Neymar versus Vini. Jako Vini není úplně, že největší dříč na světě, no, to není. Ale oproti Neymarovi jako je. Jo, takže jakoby máš tam minimálně, i kdyby tam byl jenom jeden, tak to je vlastně to, co jakoby ty dost potřebuješ. Ale i ten Vini je o hodně jako obětavější než Neymar, že o hodně obětavější. I když samozřejmě oproti Rodrigovi ne, ale jako oproti Neymarovi, jo. Takže ty, když si vemeš vlastně tyhle dva hráče, tak ten defenzivní balanc bude podle mě úplně jako na jiný úrovni. A viděli jsme, že Vini je prostě ochotný se vrátit v těch zápasech a je ochotný prostě držet ten hluboký blok. To prostě u Messiho v životě neuvidíš a u Neymara taky ne. Já len tak dodám, takže... že já jsem popravdě očekával, že skôr pově, že rozdíl bude v tom, že kým MSN trénoval Pochettino, tak jich trénuje Ancelotti. No, to je taky samozřejmě jako důležitý faktor, ale jakože jo, ale zároveň já si myslím, že i kdyby Ancelotti trénoval tuhle trojici, tak by měl hrozně těžko by uspěl. Jakože vzhledem k tomu, vzhledem i k těm vlastnostem těch hráčů, tak to podle mě není jenom o tom egu, ale o tom, i aby ty hráči seděli, protože když se podíváš jako třeba v minulosti, tak jsi měl trojku TVS Ronaldo Rooney. Kámo, a napadlo tě, že by ty hráči si překáželi? No ne, protože Ronaldo byl jediný, na kterého se makalo. Takže TVS a Rooney prostě makali za něj, i když byly velký hvězdy. A kto bude makat na koho? Vini na Mbappého, no alebo ako to vlastně? Ne, podle mě Rodrigo bude mít Rodrigo na oba. Nebo v uvozovkách, kdokoliv třetí bude makat na ně dva. Že to bude o dvou jménech. Ale Bellingham s Valverdem, ty mají jako dvě plíce. A to si myslím, že budou ty hlavní strujci, kteří tam budou běhávat právě Viniho s Mbappém. Plus samozřejmě Rodrigo. Takže Bellingham půjde trošku do úzadí. Ani Vini, ani Mbappé jako nejsou nějaký jako úplný jako lenoši. Jo? Jako, že Mbappé je taky jako schopný se jako vrátit. Takže zase... Nesrovnával bych to prostě třeba s Messi. Akože zase například i Neymar byl schopný se vrátit někdy. Vieš? No jo, jako byl, no. Ale... A Real už tuhle sezónu vlastně bránil ve formaci 4-4-2, kde vlastně jako Bellingham na toho levýho záložníka a Rodrigo s Vinim zůstávali nahoře po většinu fáze bránění, takže a Rodrigo se dokáže, umí se stáhnout, přesně jak říká Práža, když je potřeba, taky ten, na koho se ukáže, kdo se prostě bude vracet, takže jsem úplně v pohodě s tím, že Viny s Mapem budou na hrotu čekat a přesně jak říká Práža, ani jeden z nich není proti se vrátit, když prostě Ancelotti zařve back, tak oni prostě půjdou. Což přesně Neymara u Messiho tak není. Mm-hmm. A možná posledná otázka, kterou nějako, možná keď spovedají klidně vetou alebo jednoslovně, myslíte si, že bude hrát stále Real Madrid teda primárně ty velké zápasy na breaky, alebo bude dominovat na lopte? Luky, můžeš? No, to je jedno, za mě breaky. OK. Za mě taky breaky. Nedává smysl nic jiného. Tolik. OK. Jako tady s těma rychlostníma hráčema to je hrozná vražda na breaky. Jako. Si představ, že tam chytáš Mbappého, Viniho a Rodriga na breaky. Dej, to je hnus. To je hnus. To je fakt hnus. Dobré, to by si musel mít v obraně 4 volky, aby si s ním mohl hrát. No, tak to by bylo náročné pre Viniho, podle mě, proti tým 4 volkrom. To jo, se už presvedčili za pár krát. Každopádně, to by bolo všetko z YouTube časti, my sa teraz presúvame nejako na Hero, kde sa budeme teda venovať nejakým ďalším témam, ktoré sa udiali v Reále Madrid, či už teda Modrič, Nacho, Vázquez, ale pozrieme sa aj na to, že kto je podľa Prážu, Pepu a mňa aktuálne najväčším favoritom na zlatú loptu. Takže ideme rozoberať ešte nejaké ďalšie témy a Luky, môžeš to opäť nejakou čarovnou frázou uzavrieť.
Díky všem, kdo jste koukali, děkujem Pepovi, že dorazil a my jdeme na Hero Hero, kde jednak streamujeme všechny zápasy a tak dále a zároveň pořádáme i výjezdy, jako třeba teďka jsme byli na Dortmund Real Madrid, finále mistrů Dortmundu. Další výjezd je směr Fenerbahce. Fenerbahce vs Galatasaray, Mourinho in. Takže kdo se nebojí, tak určitě vám o tom řekneme, nebo možná už jsme řekli v rozkecánu nějaký jako bližší info, ale součástí toho jsou i výjezdy Hero Community, kde teďka můžeme nás... Můžeme možná i častější chodit. Jo, já určitě jsem pro, jakože teďka nás bylo 8, nebo 9, 8, 8, 8 nás bylo a určitě... A to bylo taky, že na dva dny upečený, takže určitě tohle je součást Hero Community a různý streamy, věci a furt se tam něco děje, takže určitě doražte Hero Hero a my jdeme. Víte kam? Na Hero. Tak pa. Čau tě. Foden alebo Mbappé? Nevím. Foden. Foden alebo Bellingham? Foden. Ale já si myslím, že největší zlom a práce, kterou na sebe viny udělal, je hlava a psychika. Jo, já ve chvíli, kdyby hrál proti Vinícusovi a dělal by přede mnou takovýhle věci, tak bych měl totální nervy. To není jako hejt, který by vznikl z ničeho. To je hejt kvůli tomu, jak on se chová a zároveň, že je fantastický fotbalista. U druhých žlutých karet, když to bude o simulování, tak by podle mě jako mělo zasáhnout Varko. Že kdyby zasáhlo Varko, tak jde Vinny ven a nedohraje ten zápas. No, to teďka určitě ne. No. Ale Hakim je dobrý jméno. No. Ale myslím si, že jako nějaký ten obránce prostě přijde. Takže za mě jako na čo by jako i měl jít. No. Ale že čo bude s Realom, keď Perez odjde?